Počkej, počkej, počkej. Jaké je téma, vole? Chris Zadechovka, moje téma je Chris Zadechovka. Pojď, zarvi ten beatbox. A Chris Zadechovka je moje věca. Brzkovka. Brzkovka. A tak můžu si zapnout to si nepošanou do kapci a potom si vytáhnu velkého piráta. Odhodím, prsknu, hodím a je to tam. Rána jako dělo, rána jako dělo. Urve mě to nohu a Češku v prdeli mám. A Češku v prdeli mám. Češku v prdeli mám. A i někdy Němci mají Češku, co nám řekli se kterýma vlet mozku i píču velkou. A tak proto se děmu svůj slunko, svítí můj osvětlo, tak proto mám zuby a tento levý na pravém místě. A to je všechno ode mě, tak si to pamatuj ty píče na skurvená, vole. Si myslíš?